Ale ty životy, já to hraju na normál obtížnost. Ježiši Kriste, on to udělal zas se nechal zabít. Vítejte na ostrově Graniční. Před několika lety se právě tady děli nějaký šílený experimenty. No a my hrajeme za dobrovolníka, který se rozhodl, že to tady prohledá. Je to tady plné nějakých zmutovaných šílenců, anomálií, tajemství. No a musíme všechno odhalit. Vítejte u youtubera, který má tu nejlépe ustlanou postel, jinak přibyl tady ještě takový mini gauč na casting, toho si vůbec nevšímejte. Je to tedy first person survival horror, dá se říct, který můžete hrát v koopu až se třema dalšíma kamarádama. 1+3 = 4. Takže až pro 4 hráče. Tak to jdeme tady prohledat. Máme tady, vůbec nevím co, nějaký krémík na naší postavu, zdá se. Ať jsou naše ruce vždy hebké, a tady máme, jo, razor se taky bude hodit, dámy a páni, nějaká žiletka. Musíme být vždy dobře oholení. No a naším prvním úkolem je prohledat maják, který se jmenuje Nadežda v sektoru F8. Sektor F8, tak tam asi Homer Simpson pracovat nebude, ten pracuje v sektoru 7G. No, můžeme tady vzít i nějaký rostliny, nějaký bylinky, ty se vždycky hodí samozřejmě. No ale zatím nemáme vůbec žádnou zbraň, zatím se nemáme jak bránit, takže si budeme muset tady dávat pozor na ty madmeny a nějakou tajnou energii. Jo, je tady i nějaká tajná energie, no a tady už je zvěř, která vypadá velice zmlsaně. Tenhle ten zmutovaný, tak trošku ano. Tenhle ten divočák zmutovaný, který vypadal, že je trošku říznutý drogama. Vypadal zmlsaně jako ten divočák z reklamy na kofolu vánoční. Opatrně hlavně, tady už bychom měli jet trošku stealth. Píše mi to, že jsem hidden. A v to také doufám, tam by měl být nějaký další potížista. Můžeme to zkontrolovat tady. Mail tube. To ne, nepotřebuju posílat nikomu dopis. A Brandy. Tak teď ještě vodečka, budu jeden velký spokojený rusák. Tak tady jsou ještě. No, tak ten už asi nežije. Ale vypadá to, že než umřel, tak dostal velice kvalitní masáž. Vezmu nějakou ocel. Dobře, bohužel tomuhle nerozumím, musel bych zavolat Mazariniho, aby mi to přeložil, ale ten bohužel neustále hraje PUBG, takže mi k tomu asi nic neřekne, ještě prohledám tenhle ten kabinet. Zatím si vezmu úplně všechno. Tady potom máte právě vaše zdraví. Tady máte jídlo, žízeň, stav mysli. Což můžeme vyléčit samozřejmě Brandy, po alkoholu zapomenete na své potíže, na protivnou manželku. A na deprese, a můžete se tím i trošku zahřát, i když, jako, myslím, že všichni ví, že sice pocitově vás alkohol na chvilku zahřeje, ale to je pouze krev, která proudí pod vaší kůží po tom alkoholu. No a ve finále bohužel je vám ještě, tělu je ještě větší zima. Tělu je ještě větší zima po alkoholu. Stav mysli je možná o něco teplejší, ale tělo je chladnější. Takže vrtačku tady můžu vzít. Pobereme všechno, zatím nevím, k čemu mi to bude. Ale už bychom měli jít za nějakou Nadeždou. Tady můžu vzít ještě nějaký hřebíky. Můžeme prohledat i tyhle ty barely, další brandy, super, to se bude hodit. Duct tape samozřejmě, to je základ každý hry. Tady máme i crafting, tak se můžeme podívat, co potřebujeme teda na nějakou tu dobrou zbraň. Potřebujeme ještě jednu ocel, nějaký hřebíky a skrepy. Nebo bloodsucker, jo, ale to už jsou nějaký vylepšení na ty zbraně. Můžeme si vyrobit jointa tady z nějakých bylinek. Snižuje stres samozřejmě. Pokud teda
nemáte, pokud se nenarodíte z geny, které jsou třeba z... připravené na to, že budete mít schizofrenii, celý život schizofrenii nemáte, no ale pak si jednou zahulíte a pak už ji máte, tak snad to nebude stejný případ i u tohodle našeho dobrovolníka, ale jak říkám, no to záleží na vašich genech. Dobře, já bych radši zůstal zase hidden. Nechceme tady mít problém s madmeny. No dobrá. Aj, náš stres level se zvyšuje a zvyšuje, no každopádně tady můžeme prohledat ještě jeden baráček. Jako pěsky mám taky určitě silné, ale netroufl bych si na tyhle ty... A kurva, no tak madman, tak asi si zabojujeme. I když životy nám ubírá poměrně rychle, musíme, dobře. Aha, on tady háže šutry, dobrý den pane, v kterém roce prosím vás žijete? Já jsem chtěl říci, že se bojím už tak rusáku a co teprve zmutovaných šílených rusáků po nějakém divném experimentu. Dobře, dokázali jsme ho zmlátit, ale přišli jsme o docela hodně životů, ale myslím, že se budeme moci nějak vyléčit. Dobře, tohle to už rozhodně nechci znovu opakovat. A konečně jsme vzali nějakou zbraní, no to brzo. Tahle ta zbraň se mi přesně hodila před 10 vteřinami, ale tak hej. A teď si vezmu ještě nějaký cigárko. Tak, hidden už nemusím zůstat, podíváme se teda, jak jsme na tom. Takže, panicked. Můžu se vyléčit, dám si brandy, dám si vodku, dám si cigáro, tomu říkám zlaté trio. Mám sice ještě nějaký úzkosti, ale... Nevyléčím se, nemám žádný medkit, nic, podívám se, jestli nemůžu náhodou něco vyrobit, nějaký léčivo. Handmade bandages a můžu si vyrobit i toho jointa, takže vyrobil jsem si vše potřebné pro dobré zdravíčko, takže pojďme se podívat zpátky. Můžu se teda vyléčit, mám domácí obvazy. No tak, dej si ty domácí obvazy. Aha. Jo, já prvně musím najít nějakou takovou věc. Ne, já myslím, že se můžu normálně vyléčit, nebo nemůžu? Proč to nemůžu použít? Já to musím ještě smíchat s něčím, s tímhletím ještě, nebo co? No, vykraftil jsem si to. 4% nahoru jenom, to není moc. No, dobře. Každopádně, tady musíte prohledat opravdu všechno. Oh, nějaký okurky, nějaký pikles jsem tady ještě sebral. OK, tak tomu říkám šťastné dobré Rusko. Ne. Nemůžu se najíst klidně, můžu si dát cucumber. A můžu si dát i perky vlastně. Já si můžu dát, že se mi navýší životy o 25%. A větší stealth, anebo můžu měnit věci na scrap. Já myslím, že to se mi bude hodit více asi, tato abilita. Protože scrapy rozhodně budeme potřebovat. No, uvidíme, co dále nás čeká v této hře. Teď se mi tou dovedností aspoň trošku doplnili životy. No a máme trubku teda. Máme trubku, ježišmarja, menší sekec mazec, omlouvám se, ale musíme jít za Nadeždou. Já zkusím, no, víte co, kašleme na něj, ten asi u sebe nebude skrývat nic dobrého. Takže jdeme dále. A kurva, tak stejně se mu nevyhneme. Drogo, to je Khal Drogo. No, on je dobrý, tak, oni stejně skáčou, ty vole, oni stejně skáčou. Ne, nejde nikdo další, no tak ten za ním vypadá dvakrát vy... Co to je tam zadu? Ne, žádné takové, dneska tady nechcípám. Ale moc životu už nemám, tak, tady si vezmu ještě nějaký sušený maso a já si zase musím doplňovat okamžitě zdraví, protože jsem na tom marně. Ale opravdu nechápu, proč nem... A konečně jsem to použil, tak děkuji, konečně to můžu používat, tak jsem velice spokojen teď, ale životů mám opravdu málo. A ještě k tomu jsem nemocný, bleeding, mám sepsy. Super, mám nějakou chřipku kvůli tomu, že se mi do těla dostala bakterie.
Tak to je opravdu úžasný, no. A už někdo se vzpomněde, ne, já jenom utíkám do naděždy. Já jenom utíkám do naděždy a do říky, tady jsou opravdu všude. Co to je tady? To vypadá jak trailery k té nové hře od pana Kojimy. Vždycky zapomenu, Death Stranding, to vypadá jak trailer k Death Stranding, no dobře. Jdeme dále, sereme tady na všechno, co se nás snaží zabít. A prostě jdeme, takže, máme pipe, dobrý, máme ještě nějakou staminu, sice moc životů. Tím už se chlubit nemůžu, to už moc nemám. Ale tak hej no, on na začátku říkal, že tady šlo hodně dobrovolníků, ale že ne každý úplně byl dobrovolník, že někteří vězni byli vysláni na tento ostrov, aby to prohledali, a do prdele, no tak tady se fauna, tady fauna bojuje i proti sobě. Ach, kruci prdel. Dobře, tam máme ohýnek, tam bychom se mohli na chvilku zakempit. Tam bychom se mohli hlavně uklidnit. A uvidíme, jak budeme postupovat dále, ale vypadá to, že tato zvěř... Já jsem myslel jako, že ten větší půjde potom menším, ale tady se zdá být i všechno naopak. Takže ještě nějaké jídelko jsem tady sebral, to si dám, pomeranč. Ne, nemůže zase jíst pomeranč, asi když jsem nemocný, tak nemůžu jíst. A z toho musím tady ještě pořádně naučit, no. Čert to vem, běžíme do naděždy a to pěkně oklikou. A dobří ti! Na, pane zvěř. Uvolněte se prosím. Tady je každý agresivní bastard, na. Já už to by bylo opravdu lepší s někým v koopu, aby mě případně revivenul. Tady je další madman. Toho taky slušně obejdu, ještě mu zamávám. Dobrý, on tam zůstane u toho ohýnku. Tak jo, nějak jsme to dokázali. Možná, teda nechci to zakřiknout. Už tady je nějaký oběšenec. Ale hezky ho zabalili aspoň. Naděžda Lighthouse, plus 700 expů. Tak, tomu já říkám výhra. Chtělo by to nějaký medkit, ale musíme všechno vzít, takže... Nevím, co jsem to vzal vůbec, čertovém, satantovém, teda brandy. Paráda a nějaký ohýnek, tak o, mrkvičky tady rostou, divoké mrkve. To je něco jako mrkves, až s tím rozdílem, že jsou opravdu divoké, vám klidně skočí z té kapsy a začnou žít vlastním životem. Takže tady si můžeme asi dát vodičku. No, já u sebe nemám žádnou flašku ničeho, jo, mám to brandy, ale tím ho asi neuplatím. Co tady se sakra dělo za experimenty? Don't do it? To není moc motivační teda citát, don't do it, to jsem ještě neviděl. Tenhle ten by asi nedostal sponzorství od Nike, kteří říkají just do it. Tak co jsem to vzal, cigára nebo něco, jdeme se podívat do inventáře, je potřeba se podívat na to, co máme a nemáme. Takže. Kde mám nějaký inventář, přátelé? Momentíček, asi dám zase C-čko, něčeho se asi najím, můžu si vyléčit brandy zase, no. Můžu vyléčit své úzkosti, antidepresiva jsem našel. OK, ale teď bych si nedal nic. Já se radši zahřeju z brandy. Špinavá voda, to budou zase nějaký bakterie, ale my potřebujeme obvazy spíše, takže. My máme všechno úplně, máme hodně sraček, můžeme dát teda recycle. Abychom dostali ty skrepy, to je dobře, to je moc dobře. Máme tady i čepici, ale potřebujeme více armoru. Tady jsme získali nějakou trofej, co jsem s tím udělal, aha super, tak jsem právě tu trofej asi dal do řiti, nebo nevím, co jsem s tím udělal. Můžu equipnout, ne, to nechci, tohle to nemůžeme skrepnout, to nic, recycle, separate. No nevím, podíváme se teda na ten crafting, takže, co potřebujeme na to léčeníčko, ještě jenom cloth a herbs. A to já zrovna nemám. A na vylepšení té zbraně potřebuju co? Truck,
300 skrepů, no to je dost. Ještě jedny nail za 300 skrepů, kurňa, toho je dost. Basic pack. Leather a cloth, to bude nějaký základní oblečení, nějaký základní armor asi. Nuže, dobrá, takže zjistíme nějaký informace tady. A do říky. A do říky. Nesmí se mě dotknout. Dobře, už se mě dotkl. Tak, pojď si to rozdat na schody, šéfíku. Já ho musím trefit a jít pryč. Trefit a jít pryč, ale nikdy se netrefím. Já se nikdy do něj netrefím. Dobře, vedle. Vedle. Tak, nedá se s kými bránit? Nedá. Dobrý, dobrý. Oh, ale on se tomu dobře vyhnul. Ještě jednu ránu. Ne! Ty vole, tak ten mi dal káočko. Ten mi dal káočko. A teď jsme přišli o všechny věci, no to je vříky. No musím tady zase dojít a sebrat si to. Já musím objevit nějaký respawn, tady jsem zase úplně na začátku, no do prdele. A mám své věci zpátky, to byla rychlovka, takže tady zase poberu úplně všechno, co můžu. A hřebíky, hřebíky. Aha. Dobře, takhle dětská... Na zdi odpočítávají kolikátým dnem v kuse. Už hrajou Fortnite bez přestávky. Docela dobrý výkon, docela dobrý výkon, Franto. 3 měsíce. S chcaním do flašky a sraním do kýble a jenom hraní Fortniteu. To je dobrý výkon. Takže nějaký štípačky si tady vezmu. Docela bohatý maják na suroviny GS. Mě zajímá, kolik toho ještě můžu unést, protože už mám docela plné sklady, bych řekl. Tak jo, máme najít nějaké částice v sektoru mikroskop, to dám taky do kapsy a toaster. Já mám rád hry, kde prostě všechno můžete dát do té kapsy a jdete, a jdete. Musíme jít do sektoru F8. A tam získám nějaký částky. A sušenka, dobře. Našli jsme blueprint na heřmánkový čaj, zdá se. A tady tohleto můžu zmáčknout, ale nevím, co to dělá. Každopádně tohleta hra má opravdu dobrou atmošku. Aaaa! Moje epilepsie, kterou nemám. Aaaa! Ne! Už vyšla verze 1.0 této hry, už není ani v Early Accessu, pokud se nepletu. Log 2? No tak to nemám, bohužel. Už není v Early Accessu, už vyšla plná verze 1.0. Já jsem na to čekal dlouho, než to natočím. No dobře, no dobře, já myslím, že když mám plné životy a zbraň v ruce, takže si můžu dovolovat, takže... Tady tohle to dám pryč a musíme jít sem. Což je docela dálka, 250 metrů, ale tak to není zas tak hrozný. A to není zas tak hrozný. Ani ta cesta sem nebyla tak hrozná, jenom já jsem to vzal nějakou velmi podivnou oklikou. Nemůžeme si něco nového vycraftit. Zdá se, že ne. Zdá se, že ne. Potřebujeme nějaké oblečky. Steel to ne. Joinkík, to jo, to jo. No nic, no nic. Tak jdeme dále teda. Můžeme tady pozabíjet ještě pár nešťastníků. Pár paznechtů a pazdrátů. Tak, tady, dobře, budu brát ty bylinky. To je dobré na to léčení, i když nevím, kolik vám joint teda... Kolik vám popravdě joint dá stres, to je stres, ale sav plus 10%, to je dobrý, to si vyrobím. To je dobrý, to je lepší než handmade bandage. Tak jdeme dále, no, už se nemusím schovávat. Už můžu mlátit a budu mlátit a zažijou Ameriku. Já jsem nedávno byl v kině na filmu Kursk. A líbilo se mi to, doporučuju. No, dobře. Teď jsou tady nějaký červánky. A já teda nevím, já neznám tu správnou cestu. Tady jsou divoká rajčátka a nějaký nepřítel. Tak pojď. Budeš synem smrti. Tady ty hitboxy. Dobrý. Tak, jebnout a utéct. Hold E. No dobře, dobře, dobře. Ještě, že mám takový boty pro pořádný chlapy. Oni se dobře tomu vyhýbají, ale já taky. Já taky, já to dokážu. Já se tomu vyhýbám jako dotočeným sériím tady na YouTube. Tak, tady si vezmu.
nějaký jeho maso, já nevím, ale jestli si to můžu pěkně upéct u ohýnku s akustickou kytarou. No musíme to nějak celé obejít tady. Padák bohužel nemám, takže já budu muset najít nějakou pohodlnou cestu. Podívám se, musím se dostat akorát na tady tuhle tu ulici. Pokud se tomu dá říkat ulice, a možná už se tam dostanu. Máme pár úvodních misí, no, abychom se seznámili s Graničný, s ostrovem Graničný. Ale do říky, it is me. My už jsme se setkali, nebo to byl asi tvůj bratr z třetího kolene, nevím. Ještě jednou ho jebnu. Tak ne, žádné hold E healing, tak počkat, můžu se vyléčit, jo? Dobře, dobře, vyléčil jsem se, nevím čím. Já nechci zase umřít, šéfe, šéfe. No a na tohle to, no jasně, když tě háže ty šutry, no tak to ne, ne. Sorry, ale... To je vole, ten mi dal vantep zase. Já nejsem vůbec schopný přežít na tomhletom ostrově, to je šílený. Tady ten borec hlídá asi moje věci, já radši zhasnu. A budu hidden. Sneaky peeky like, já to rychle tady poberu. Ne, počkat, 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 to musí být někde tady poblíž. Tady je můj bagel, takže všechno prosím. Tak a mám zpátky svoji trubku. Máte 10 minut na to, abyste si to vždycky vyzvedli. Tak jo, tak jo, tak jo. Jsme tady, musíme jít po té cestě a pak tudy. Dobře, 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 to by neměl být zas takový problém. Pokud se ale budeme vyhýbat potížistům. Tak, tam máme dalšího. Tak to vezmeme tady oklikou akorát a on nebude vůbec vědět. No hezky si tam zahřívej ledviny. Počkat, počkat, počkat. Ne, neslajduj, neslajduj, neslajduj. Ne, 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 ne. Tomu utečeme, to je v pohodě. To je v pohodě. Tak. On akorát něco málo tušil, tak jo. Po cestě jsem si ještě stihl zlomit nohu, takže mám zlomenou nohu, počkat, jo, já se můžu trošku vyléčit, můžu se i trošku najíst, i když to není potřeba, divoká mrkev, špinavá voda, to nic, antidepresiva nejsou potřeba, jenom něco na zahřátí by se hodilo. Jenom nějaká vodka by docela bodla, tak jo, vezmeme to tady po hlavní cestě, uvidíme, kam daleko doběhnem, než spoza těch stromů vyskočí. Nějaký čtyřnohý sovětský monstrum a opuštěné tábořiště. Takže tady si vezmu něco, co nevím, co je, ale budu dělat jako, že vím. Takže, dobře, all cooked meat, takže já si tady můžu teda ohřát to masíčko. Můžu tady i to použít jako filtr a zdá se, a už z toho máme čistou vodu, tak jo, zase jsme se... Něčemu novému přiučili. Vezmu tady 38 kilo. Můžu u sebe až mít. To je dost, to je dost. Jo, žehlička kilo 50. Ale to bude dobrý spíš na recycle, takže to můžu dát okamžitě možná recycle. Což bude moudřejší. No ještě, už tam budeme za chvíli. Tak. A, co to? Co to je za ďábelský zvuk? To je ještě horší než Nickelback. A to je co říct, takže Južný Berek Theater, nějaký divadýlko a máme novou úroveň. Aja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 j
vyhodila z té původní laboratoře, protože vy tady projedete i prolog a v tom prologu vlastně začínáte v té laboratoři. A tady vznikly ty experimenty, to objevení této elektromagnetické síly. Ty vole. Nemůžu se tady taky nějak... já jsem debil, já bych se taky mohl bránit občas. Tady defense použít. Tak, defense, dobře, asi jsem se tomu vyhnul. Dobře, já se zaučuju. A cloth a zámek, to je dobrý. Protože už bychom mohli mít ten basic pack za chvíli. No, trošku jídla. Ale ty životy, já to hraju na normál obtížnost. Co to bylo? To jsem nečekal od této hry. A tebe jsem tady taky nečekal, takže já utíkám. Ne. Já už nemám životy, ale tady je zase ta elektromagnetická síla, která mi asi odjebe totálně. Momentíček, já tady musím hodit shooter. Ježiš, on tady taky háže šutry. Já to hraju na normální obtížnost, takže bohužel to doplňování těch životů
Je pomalý, I know you're here, ty vole, kimi dávaj zabrat, to je šílený. No každopádně, já si myslím, že by to mohlo stačit pro první epizodku, dámy a páni, je to docela hardcore, nebudu lhát. Teď musím ujít 3,5 kilometru zase si pro věci. Je to docela hardcore, no. Dejte mi vědět, zdali byste chtěli další epizody. Musím se akorát naučit lépe bojovat a bude to v pořádku, nebo lépe jet stealth. A nebo lépe teda se bránit alespoň. No, budu rád za každý like a koment. Nezapomeňte prosím i navštívit popis videa, kde je obchod G2A, PC hry velmi levně. Je tam i stránka Geekbank, kde jsou má trika a mikiny. Tohle to byl docela mysteriózní zážitek, hlavně setkání s tou panenkou. Jop, viděl jsem horor Annabelle, byla to pořádná sračka, ale tohle to mě překvapilo. No, mějte se krásně, přeji vám nádherný den a uslyšíme se a uvidíme zase u dalšího videa. Naschle.